Ondřej Kaše se stal prvním hráčem v historii chomutovského hokeje, který přímo ze severočeského klubu podepsal smlouvu s týmem NHL. I proto jsme si ho pozvali k povídání v našem studiu. Zdravím vás, Ondro. Ahoj. Co pro vás znamená podpis smlouvy s Anaheimem? Tak podpis pro mě znamená přiblížit se k mému snu, vlastně zahrát si jednou NHL. Jak moc daleko nebo blízko to podle vás v tuhle chvíli je? Tak já si myslím, že to je teď tak na rozhraní cesty. To znamená, tušíte, jaké plány s vámi Ducks mají teď v nejbližších měsících a týdnech? No tak teď v červenci bych měl letět vlastně na kemp a od toho se to bude odvíjet. Takže máte jistý kemp nováčků jako v programu a potom se uvidí tedy? No, přesně tak. Může vám na tom kempu nováčku nějakým způsobem pomoct ta loňská zkušenost, kdy už jste kemp nováčku absolvoval? No tak určitě už vím, do čeho jdu. Vlastně tam, když jsem šel poprvé, tak jsem vůbec nevěděl, co mě čeká. Jaký to tam bude, teď už trošku budu vědět, tak si myslím, že v tomto to bylo lepší. To znamená, co očekáváte od toho kempu nováčků? No tak určitě vím, že nejdůležitější tam je, když se tam hraje, ukázat se tam všechno, ukázat se tam s pukem vlastně, jak jsem na tom. Jak jste na tom s angličtinou? Tak s angličtinou zatím na tom zveře nejsem a snažím se, učím se. Bylo pro vás výhodou, že v minulé sezóně působili v Chomutově zámořští hráči, se kterým jste musel komunikovat v podstatě pouze anglicky? Tak určitě nějakou výhodu to mělo. Myslím si, že trošku mi to dalo, sice ne moc, ale snažil jsem se s nimi trošku komunikovat. Jak moc vám ta minulá sezóna pomohla v očích Anaheimu, protože vám se hodně povedlo playoff, na což se v zámoří asi hodně kouká. Myslíte si, že tohle to mohl být takový ten odrazový můstek k tomu, že Anaheim vám opravdu tu smlouvu nabídl? Tak určitě, ale myslím si hlavně, že jsem se předvedl dobře na dvacítkách, vlastně, kde to bylo hodně sledovaný a asi tím. Takže ve vašich očích myslíte, že vám neublížilo to, že českému týmu se až tolik výsledkově nedařilo na tom zmíněném šampionátu juniorském? No tak pro mě si myslím, že asi ne. Jako určitě jsme chtěli udělat nějakou medaili a bohužel se to nepovedlo. Já si za sebe myslím, že jsem odehrál dobrý turnaj a asi tak. Jak vám to vůbec zní, že jste první hráč v historii Chomutova, který podepsal smlouvu s týmem NHL? Tak určitě to zní dobře, ale myslím si, že to ještě vůbec nic neznamená. Jste připravený na to, že příští sezonu můžete hrát farmářskou AHL, protože si se nepletu, tak kanadskou juniorku už hrát nemůžete? Tak určitě na to připravený jsem. Zkusím se prosadit do A týmu, když to nevyjde, tak určitě půjdu na farmu a budu se snažit ukázat všechno, co ve mně. Takže šance, že byste zůstal v Evropě ještě v příští sezóně, je minimální podle toho, co říkáte? No to ještě těžko říct. Vzhledem tomu, že se chystáte de facto na zámořský hokej, udělal jste nějaké změny úpravy v té přípravě, kterou předpokládám už teď jste na ní najel? Ne, tak pro mě je příprava furt stejná vlastně. Tady se připravuju s Pejďou Švehlou, je nás tady 10 kluků a se připravuju vlastně jak minulý rok. To znamená žádná specifika vzhledem k tomu, že vás čeká možná trošku ostřejší hokej než v Čechách? Ne, já si myslím, že to je stejná příprava. My jsme se bavili už o té minulé sezóně. Čím to podle vás bylo, že se vám takovým způsobem povedlo playoff a byl jste nejproduktivnějším hráčem týmu? No, tak playoff se mi povedlo, musím říct, že mi tam spadlo úplně všechno. Vlastně když jsem vystřelil, tak jsem dal z 50% góla, což je dobrý. A myslím si, že jsem tam byl docela ve formě, takže jsem za to rád. Vy jste zažil druhou baráž, která z vašeho pohledu byla psychicky náročnější? Ta, když se tým zachraňoval v extralize, nebo když o postup do extraligy bojoval? Tak jako určitě těžký rozhodnutí, ale myslím si, že tahle poslední byla určitě nejtěžší, těžší než ta předtím a naštěstí byla s dobrým koncem. Jak jste si vlastně vůbec užil oslavy postupu, který se povedl v domácím prostředí? Tak oslavy byly veliký, určitě z každého spadla ta tréma a myslím si, že se povedli. Jestli se nepletu, jste hrál i ten poslední zápas v Olomouci. Byl to nejzvláštnější zápas, jaký jste ve své dosavadní kariéře zažil, protože co jsem tak měl možnost sledovat ohlasy, tak to vypadalo spíš jako přátelský zápas než mistrovský. No tak vlastně oba týmy už jsme věděli, že už je rozhodnuto, takže byl to takový nejvíc exibiční zápas asi zatím, který jsem hrál. Nejvíc exibiční mistrovský zápas, který jste kdy odehrál. Tak. Kam řadíte vůbec ten postup ve své kariéře, protože svým způsobem si můžete nárokovat i loňský juniorský titul, byť jste s Davidem Kempfem v playoff odehráli jenom jeden zápas, tak kam řadíte ten postup? Tak já zatím asi ten postup řadím mezi to nejvyšší, co jsem zatím dokázal.
A je to třeba i výš než ten podpis smlouvy s Anaheimem v tuhle chvíli, nebo jak by dopadlo srovnání těchto dvou? Tak já si myslím, že to je úplně, že se tady to nedá srovnat vůbec, že to je pokaždé něco jiného. Tak jo, Ondro, děkuji za příjemné povídání, ať se daří v Zámoří. Já vám děkuji taky.